kluci, já jsem Adam Gabriel, pocházím z Prahy Západ a jsem šťastný, že tady můžu s vámi se něco naučit. Čau, já jsem Petr Vačovský, žiju v Praze, hraju za Vyšehrad a jsem rád, že jsem tady. Ahoj, já jsem Fanda Babka, jsem z Prahy a jsem rád, že jsem tady, protože se chci připravit na sezónu a fotbal mě baví. Já jsem Matyáš Hošek, jsem z Prahy a jsem tady, protože mě fotbal baví. Já jsem Tomáš Tvr, jsem z Hovedeče a chci se tady něco naučit. Já jsem Michal Havlíček, jsem z Prahy, hraju za Spartu a chtěl bych se tady něco přiučit. Já jsem Patrik Martinec, bydlím v Praze a hraju za Slávy a jsem tady, protože mě fotbal baví. Ahoj, já jsem Jakub Škopic, bydlím v Praze a jsem tady, abych se něco nového naučil. Já jsem Jan Žamburek, jsem z Prahy, hraju za Bohemian 1905 a protože jsem tady, protože mě fotbal baví. Ahoj, já jsem Matouš Babka, jsem z Prahy, hraju za Spartu a jsem tady, abych se něco naučil. Já jsem Michal Hošek, hraju za Slávy Praha a jsem tady, abych se něco nového naučil. Já jsem Šimon Gabriel, bydlím u Prahy, jsem ze Sparty a přijel jsem se, abych se připravil na sezonu. Já jsem Libor Drozda, pocházím z Rakovníka a jsem tady, protože mě fotbal baví. Ahoj, já jsem Marek Šerc, jsem z Prahy a jsem tady, abych se připravil na sezónu. Ahoj, já jsem Jakub Hora, jsem Tepličák a jsem tady, že mě fotbal baví. Hop, sklepneš, tak a už jdeš tam. Tak a dáš dolů, výborně. Výborně. A už jdeš proti, jo? Hop, a už jdeš, a dlouhá. Tak, výborně. A už... Do ulice a dej mu to, dej mu to tam. Go! Tak. Tohle protahujeme, ty hamstringy, jo? Tady ty zadní. Pojď, hraj. 1, 2, 3, 4, 5, 6, dobře. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pojď, pracuj. Výborně Dan, bez doteku, škoda, nevadí. Stává se jedna, pojď, Kamilo. Vynikající, jdeš, dobře, pojď. Dobře, vynikající Turžino, pojď, vyjej to. Pojď. Výtečně. Takhle jste to upravili, skvělý, dobrá práce. Krásně, Peťák. Vyštimo. Podívám, zavrtá. Jede, ale. Výborná práce. Firma Nike nabídla malou představovačku kopaček, nějaké informace dostaneme nějaké informace od pánů, kdo v nich hraje, jaký mají hlavní postavy. Já bych začal tady tou kopačkou, to je takzvaný typ Nike Mercurial. Tady ty dva typy jsou vlastně stejný typy, akorát to je tohle novější model. Zeptám se vás, jestli byste někdo náhodou věděl, jaká obrovská hvězda v těchto kopačkách je. Výborně, nevím, kdo to řekl správně, Cristiano Ronaldo. A viděli jste někdo? Výborně, to někdo řekl. První místo hlavně. Paradoxně, i když je představený Rooney, tak tyhle kopačky byly stavěny, jsou hlavně stavěné na obrovskou tvrdost a přesnost střely. Takže jsou libový, jo? A ty chceš tady tyhle. Hele, Máči, to je stejný. Šimon, ty chceš tyhle. No. A co? Jaká je lepší teda? Která? To je ta novější, protože je novější, je malinkou vylepšená, jo? Na 5 metrů, pánové. Sekundě začít dohrát. Nejdu si pravá, levá, je to o technice a o přesnosti. Tak jdem, hoď. A souhlas. Nejdu žádný závod. Bore, sledujo! Pojď už, střílej! No jo.
Jo, babka Matoušál. Jo. Nedal. Fandíme, fandíme. Třetí místo. Zpevni se, tak jak jsi byl. Tak, a teď musím být zpevněný. Ne, ty ruce si nech podél těla, to neboj, to zpevníš jenom. Ale, vidíte to? Teď se ani nehne. Ale tohle... Dva. Co to je? Tohle je jaká šuta, se nepochytá. Jsme tady poslední večer. Na vyhodnocení celého našeho úspěšného týdne se